Nevím, jestli tady bude Matěj v příštím díle, oni budou asi na těch líbankách, ale doufám, že jo. Přesně tak a my teďka jdeme slavit a pokud chcete pokračování, dejte tady like. Čau, pokud jste viděli to minulé video, tak moc dobře víte, jak to končilo. Dneska by měla probíhat svatba, kterou, ano, divte se nebo ne, zařídil jsem ji, zaplatil jsem víceméně ne všechny peníze, o kterých se v tom minulém videu bavili, protože naštěstí tak drahá nebyla, ale levná taky úplně nebyla, nebudu tady říkat přesnou částku, ale to je prostě asi jedno. Dneska jsou hlavní dva klauni, Slippery a Lozo. Ale nevím, jestli to ví, tihle klauni, za chvilku bych se s něma měl setkat na klasickém spotu, tak přijdou i ostatní klauni, asi ne úplně všichni, protože to vám vysvětlím později, někteří se z nějakých důvodů nemohli dostavit, ale víceméně většina klaunů tady bude. Já to nebudu zdržovat, vy tady dejte like, pokud se vám tato série stále líbí, myslím si, že toto video si zaslouží hrozně velký like kvůli tomu, že prostě svatba není každý den. Dejte mi odběr, pokud mě ještě neodebíráte a my už se vrhneme do lesa za klaunama. Tak, já už jdu. Lidi, oni už jsou tady. Řekl bych skoro novu manžele, ale ještě ne. Čau, Slippery. Čau, Lozo. Tak dneska je váš velký den? Jak se dneska těšíte na svatbu, Slippery? Moc. Co? No, nevypadá to, že Lozo je úplně nadšený. Jo? Lozo? Jo? Takhle, svatba nebude úplně podle vašich očekávání, protože jsem za ní nezaplatil tolik, kolik jste říkali. Co to děláte? No, protože nakonec nestála tolik a... Cože? Ne, méně. O hodně méně. Ale to je asi jedno. Dneska, jak už jsem řekl, je váš velký den. A proto taky jako prvního vám představuju po dlouhé době... Klauna! Děsivého klauna. Klaune, děsivý klaune. Kde jsi byl tu celou dobu? Lidi se ptali, ty jako Matěj si něco psal na story? No čus. Ty vole, fakt po dlouhé době, co zase děláte? Oni se tady celou dobu prostě poslední díly jenom pošťuchují. No a to mi došlo právě, já zjistil jsem takovej menší problém. No? Jako když tak máš, tak... Já nevím, co se způsobil, ale přece teď víš, že Slippery a Lozo jsou jako sourozenci. Takže to je nějaké jako by step sis a step brother tady, že jo? Počkej. Lozo, Slippery, teď mi tak dochází, teď vy se vlastně nemůžete správně vzít. Můžeme, my jsme klaunci. Jakože... Klaunský zákon je taky takovej jiný, jo, ale říkám jenom, že to je takový divný, jo. Jo takhle, takže to tak nefunguje u klaunů, jo? No tak jakoby funguje to trošku jinak, ale to nemůžu tady vysvětlovat, jo. No tak to asi by bylo asi nadlouho, ale co zase děláte pořád? No takže jak jsem říkal, Slippery, jako ať už je to partner či partnerka, tak neměl bys ji úplně jako být, jo. Nedělá. Ne, oni se jenom takhle trošku, furt já nevím ani jak to říct, furt do sebe takhle drpkají, že? Mimochodem, Ondro, díky, že jsi mi zaplatil teda za to, abych to tady dneska odřekl. V pohodě, já jsem to zapomněl říct, tady hlavně Matěj alias Děsivý klaun bude váš oddávající a není taky jediný, kdo tady je, protože přichází další velmi, když to tak řekneme, tlustý klaun a to je? Nazdar. Krépy. Co to máš, krépy? Zbraň. Co to je? Proč to máš tady na svatbě, jsi normální? No, nevyjadřuju se. A mimochodem, jak to dopadlo s těma postavama, jak byl? Já jsem totiž v posledním videu byl vlastně, kde byl ten souboj. No ty postavy, já vím, co myslíš, no. Ty postavy se neobjevily, ale nevím. Možná se objeví, protože tak jsem pochopil, že prostě by se objevit po nějaké době měli nebo mohli znova, ale zatím tady nikdo takový nebyl. No, každopádně to bych teď úplně neřešil, protože dneska má být, vlastně dá se říct, oslavný den, svatba. Krépy už vypadá, že se těší hlavně asi na tu hostinu, že? Krépy, ještě aby nějaká hostina byla. No. To je druhá věc, ne, uvidíme, jak to bude. Chtěl jsem říct, že vlastně vezmeme Ondru na Klaunský ostrov, ale ten bohužel už neexistuje. No jakoby existuje, ale podle toho, co říkali tady Lozo a Slippery, tak kde je Slippery? Hej. Jo, tady. Vy jste říkali, že je rozbitý ten ostrov. Jo. Co furt děláš, kam se koukáš? No, to je překvapení. Jaké překvapení? Slippery. Slippery? Slippery je tady konečně, pořád nemluví? Ne. Jak to? Slippery. To je poprvé, ne, vlastně to není poprvé, co se s ním stýkáš, ale
Dobře, takže ještě asi zavoláme Pompery! Pompery nepřijde. Pompery nepřijde? Co to děláš, Krepy? Co to zase je? No, jo, aha, vítají se oni. Počkej. Proč nepřijde Pompery? Pompery je zraněný. Jak je zraněný? Oni se trošku s Gliperem. Oni jsou, no jasný. Porvali. Dá se říct, že jsou to ti mladší bráchové, takže jo. Bych se tomu vůbec nedivil. Lozo? Co děláš tady? Pes? Dobře, to... Někteří klauni se bojí psů, obzvlášť tady samotný Lozo. Ale Lozo je přece, má být nebojácný a nejsilnější. Hele, řekni to takhle. Cože? Řeknu ti to takhle, každý klaun má svoji slabinu. Víš, že i každý člověk má svou slabinu. Třeba... Počkej, a ty víš jako slabinu každého tady klauna? No vím, no. Jakou má slabinu třeba Slippery, to by mě fakt zajímalo. Slippery? To nemůžu zmiňovat. Proč? Pšt? Počkej, to je nějaká blbost, že? Trošku. To bude nějaká... To by mě fakt zajímalo, ale asi to nebudeme řešit. A co třeba Krepy? Krepy... Nemůžu se, nemůžu. Hele, až přijde ten D, tak to možná řeknu. Dobře. A nyní bych šel udělat svatební obřad. Ondro a diváci, klauni už přichází. Poprosil bych Slipperyho a Loza, aby šli přede mě a klekli si. A vy dva běžte za ně. Klekněte si naproti sobě a držte se za ruce. Vážení snoubenci, je pro mne vzácným potěšením přijmout manželský slib dvou mladých klaunů, kteří v sobě našli vzájemnou lásku. Všema určenou chvíli veškeré dění má svůj čas. A právě dnes a zde nastal ten okamžik, kdy oslavujete svůj sňatek. Přišli jste do našeho svatebního lesa vykonat vše staré i nové, co se při takové příležitosti dělává. Nechat zaznít slavnostní slova a utvrdit smlouvu. Uvědomit si, jakou v tom všem hrají roli rodiny, přátelé a lidské společenství. V tomto momentě klaunském společenství. Jistě v tento okamžik myslíte na vše, co vás v manželství čeká. Na chvíle radosti, strasti, na naplnění vztahu v dětech, do kterých láskou i příkladem můžete vložit všechny dobré vlastnosti. Přeji vám, aby se vám podařilo vychovat děti k lásce, toleranci, úctě ke všem klaunům, abyste jim dokázali dodat pocit svobody i z odpovědnosti. Aby vaše děti nikdy nepoznali jakýkoliv úplak a nesvobodu, aby vyrůstali v zdraví a štěstí. Jistě myslíte v tyto vteřiny i na rodiče, kteří vám dali život. Pod jejich ochranu a péči jste vyrůstali, dospívali a dnes jim odcházíte za vlastním cílem, za vlastním životem. Vaším jménem jim děkuji za veškerou péči a lásku, kterou vám věnovali, takže děkuji vlastně sám sobě. Od okamžiku, kdy jste se rozhodli, že se vezmete až po dnešní ano, jste si jistě doslíbili na mnoha všech dohodli. Všechny ty prosté věci a mnohem víc budou tvořit váš život. Život je ve vašich rukou. Nyní, Slippery a Lozo, postavte se. Podívejte se na mne. Slippery, pro mě je to trošku emotivní, protože je to pro mě takový, ne že smutný, ale dojímá mě to. Takže se tě zeptám. Bereš si za klauna tady Loza? Ano. Lozo. Bereš si za klauna Slipperyho? Slippery. Víš, co s tím máš dělat. Co to je? Tenhle prsten vám doufám přinese co nejvíc štěstí, co nejvíc lásky. Prosím, provejte klaunský polibek. Počkat, ale... Sorry, že do toho vstupuju, ale kde je druhý prstínek? Vlastně, když se dva klauni berou, tak prstínek má jenom jeden z nich. A proč zrovna Lozo? Protože, jak se říkal, Lozo je jako nejsilnější, že jo? A vždycky, no. Jakoby, i když tak nevypadá, tak ten větší prostě má mít ten prstínek, že jo? Což znamená, kdyby prostě Slippery měl větší síly, tak ho má on. Jo, takhle. Takhle to prostě funguje u nás u klaunů. To je zajímavé, už předtím jsem se právě divil, že se dostává prstínek na pravou ruku místo levé, ale to už mi bylo vysvětleno, takže... Klaunský zákon funguje trošku jinak. Takže tak. A myslím si, že jako slušnost, já bych se teďka měl vzít kameru a vy tři, což znamená ty Ondro a dva klauni byste jim měli popřát to nejlepší. Tak Slippery, já ti přeju všechno nejlepší do vztahu
Víš, že jsi jeden z mých nejoblíbenějších klaunů, ano, musím to tady říct před těma ostatníma. A Lozo je úžasný klaun, takže doufám, že vám to dlouho vydrží a že nebudete jako ostatní páry, když tak řeknu, třeba v lidské říši, které se rozchází. Děkuji, Andra. Takže hodně štěstí. Děkuji. To stejné i Lozovi. Lozo, ty jsi klaun, který mi přirostl taky hodně k srdíčku, a to hlavně z důvodu, že už se nebojíš mluvit. A měl by si to pořád víc a víc jako... ještě víc mluvit, protože prostě, nevím, jste prostě spolu úžasní a nedokážu si představit lepší pár v klaunské říši než jste vy dva. Takže vám to hodně přeju. Děkuji. Už něco říct, Lozo, prosím. Tak, ještě teda slippery ho obejmu. Držte se. Na té se uvidíme. Určitě. Bratříčku, snad se ti bude dařit i beze mě. Jo, bratr vlastně nemůže mluvit, takže... Klaunská řeč proběhla. Poslední, kdo přijde, nebo vlastně předposlední, pokud neberu děsivého klauna, je Krepy. Děkuji, děkuji, Krepy. Já zhodním už trošku. Tak to bylo výřečné, Krepy. Slipere, gratuluju. Děkuji, děsivý klaune. Děkuji, otče. Lozo, pevná nervy. Gratuluju. Budou potřeba, bych řekl. Tak jo, teď jsme vám popřáli to nejlepší. Teď ještě bych se zeptal asi Matěje, protože ten o tom ví nejvíc. Matěji, budou mít něco jako klasickou svatební noc, nebo později líbánky. Funguje to takhle i v klaunské říši, a o tom moc nevím, něco jsem si o těch klaunských svatbách sice zjišťoval, ale nevím přesně, takže... No, líbanky už jsou na něj, jestli se někam společně vyrazí nebo ne. No. Ale každopádně, myslím, že jako potřeba, aby měli společný tanec, tak jak to bývá na lidské svatbě. A každý by se s něma prostřídal, že jo, však víš, jak to funguje. Lozo, ještě jsem se chtěl jenom podívat, můžu se podívat na ten prstýnek, já jsem ho pořádně neviděl. A ten je. Jo, opatrně, neboj, ten vypadá hodně jakoby silně, ale teď mě tak napadá, víš, jak byly ty dva prstinky, co měl Pennywise a děsivý klaun vlastně ty? No. Proč nedostali takový podobný prstinek? Jakoby takhle. Tohle je ještě, dá se říct, jak to popsat, je to ještě silnější než ty klaunské prstinky, jo? Protože ty klaunské prstinky měly v sobě nějakou sílu a vlastně ty... Jakoby klaunské prstínky značí jako vždycky vůdce. No jasně, no. Já jsem se jenom chtěl zeptat. Ještě tak. Taky mám jeden dotaz, který bys mohl vědět ty, protože já to nevím. No. Kde je Pennywise? Proč se neobjevil tak dlouho? No, je mi to strašně líto, ale Pennywise má nějaké svoje problémy, které vím jenom já, neví nikdo z klaunů, a zatím je řeší. Ale nebojte, nic vám netajíme, zatím to je všechno v pohodě. Takže se ještě někdy objeví. Určitě, jo. Dobře, takže já si myslím, že tímhle bych tu vlastně vážnější část mohl uzavřít. A klauni si jdou právě teď zatančit svůj první romantický manželský tanec. Přesně tak. Dobře, pojď. Já? Jo. Dobře, pojď taky. A co vy dva tam? Také. Konem. Také. Měl bych správně držet ještě Matěje, ale... Já si myslím, klauni, že jste se dost vyřádili. I vy. Určitě i vy. Vy máte hodně toho ještě před sebou. Příště si myslím, že možná budete na líbánkách. Nevím, jestli tady bude Matěj v příštím díle. Oni budou asi na těch líbánkách, ale doufám, že jo. Přesně tak. A my teďka jdeme slavit a pokud chcete pokračování, dejte tady like.